Dobrý den, milí diváci, zdraví vás Mike ze CGS u 6. pokračování cesty ke světovládě Rakouska. No a pokračujeme přesně tam, kde jsme skončili v předchozím videu, přesně i tedy v záznamu livestreamu. Čeká nás tady dobytí Benátek, čeká nás tady postup dále na Prusko a budeme samozřejmě pokračovat i ve válčení se Švédskem, které stále tvrdošíně odmítá s námi uzavřít mír. S Osmanskou říší jsme nyní válku tedy ukončili, aby jsme se mohli soustředit na tyhle ty jiné válečné linie. A proto si tady tuhle tu oblast nějakým způsobem skultivuju, opevním, začneme tady pomaličku, ale jistě šířit naše katolické náboženství, což bude silně potřeba, protože například tadyhle v Istanbulu je samozřejmě ortodoxní náboženství a islám. Nic z toho samozřejmě tady nepotřebujeme, takže tady teďka ve městě ve své podstatě pořád musí sedět armáda, aby se to tady nebouřilo, což je trošku nepříjemné. Tak, ale jinak tohleto video zase bude prostříhané jenom na nějaké ty zajímavé momenty, zajímavé bitvy, taktická rozhodnutí a tak dále. Přišly mi komentáře pár lidí, kterým se to úplně nelíbí, ale věřte, že já tady opravdu do toho videa dávám většinu opravdu toho, co aspoň trošku je zajímavé, nějak zábavné. Všechny podstatné bitvy, které prostě nevypadají tak, že nepřítel je úplně jasně proti mně v nevýhodě. Jo, třeba když se podíváme na tohleto vojsko, tak s tímhle bych asi i bojoval ve videu, protože má aspoň nějakou třeba artilérii, má nějakou jízdu. Ale potom jsou tady prostě vojska, se kterýma když válčím, nevím jestli najdu teďka nějaký takový příklad. Tak, třeba tohle to má dělat, to je v pohodě, ale když jsem tady třeba válčil s tou Francií nebo Nizozemí, v jejich armádách prakticky žádné dílostřelecké baterie nebyly, třeba tadyhle to je dobrý příklad. Tohle to je armáda, která, když já mám 6 dílostřeleckých baterií, tak absolutně si, nebo 6 dílostřeleckých skupin přesně, tak tohle to si proti mě prostě absolutně neškrtne a ta bitva je jenom o tom, že je rozstřílím, než ke mně prakticky dojdou, takže to není třeba do videa dávat. Ale třeba tadyhle dobití těch Benátek, tady do videa určitě teďka dám, já rovnou ukončím tak, protože tady je pevnost, takže to jistě bude se něčím trošku obzvláštněné. No a jinak třeba tu válku s Krymem jsem tady vůbec nedával, protože opět jejich armádě nebylo nic, co by mě nějak mohlo extra ohrozit. A kromě toho, že teda těch armád měli víc, než jsem čekal, takže já jsem s tou jednou musel několikrát čekat, než jsem na ně zaútočil. Tohle dělat nebudeme stále, už mi to jenom nabízeli. Takže já jsem musel třeba svoji armádu po těch bitvách obnovovat, abych teda neměl nějaký velký ztráty, než půjdu do další bitvy, kde bych teda jako už nemusel mít to vítězství úplně v kapse. A Dánsko mi vyhlásilo válku, ale to je překvapení. Tak já nebudu zvát svého spojence. Teďka otázkou, na čí stranu se Polsko, Litovsko přidá. Jinak tohle to samozřejmě bych taky do videa dal, kdybych tady nevedl ten monolog, protože tohle to je taky docela důležitá událost. A Rusko je jejich spojenec. No, přidaj se. Nepřidal se k ním nikdo. Skvělý. No, takže budeme moc vyřešit i Dánsko. No, ještě jsme s těma Osmanama udělali... jsem přesně nepotřeboval, tak zase nebudu mít příjem. To je, že jo, nový agent. Nový špech. Tak toho vyšleme do světa, otázkou je kam asi. Aktuálně k Prusům. Tohle to je, že jo, armáda barbarských národů, který tady ovládají tu severní Afriku. Její valnou část. No, a já tady potřebuju teda naverbovat rovnou posádku, kterou to tady pošlu bránit. A já potřebuji naverbovat milišu, ano. Do tohohle přístavu. Tady hlavnou vylepšíme tu školu. A půjdeme útočit teda zde. Tady koukám, ještě můžu nějaké věci vylepšovat. Stále jsem nepochopil, to mi někdo můžete dát v komentářích vědět, jestli si to myslím správně, nebo jestli jsem to nepochopil. Ale já furt nechápu, v čem je lepší. Tady ta poslední administrativní budova vládnoucí. Jestli tahle dává happiness jakoby ve všech provinciích? Protože jinak tahle ta dává ty represe, dává bonus k daním 18%, zvyšuje research a umožňuje verbovat nějaké jednotky, ale tato dává menší příjem z daní, má stejný represe a vůbec neboostuje výzkum. Jenom teda zase zvyšuje národní prestiž, ale to mě zase až tak moc nezajímá, tahle ta hodnota upřímně v tuhle chvíli, aspoň ještě
Takže úplně nevím, proč bych za to měl utrácet 10 tisíc. Kdyby se tohle ale aplikovalo všude, tak by to smysl dávalo. A to je to, co já nevím. Takže pokud to víte, rád si, nebo rád se od vás tu informaci dozvím. Tak a jinak tadyhle nic extra podstatného vylepšovat nemusíme. Samozřejmě to můžeme vylepšit například ty arzenály na lepší dílostřelectvo, ale to aktuálně třeba není. Tady je všechno, co potřebujeme. Nyní vojsko se přesvědčuje. Oni se tady asi taky tak nějak na mě chystají. Takže tady v téhle části mé říše je všechno asi tak nějak, jak by se dalo očekávat. Rovnou tady asi vylepším přístav a tadyhle mám nějakou milici, kterou vyšlu definitivně chránit tady ty přístavy. A zajímalo by mě, kde Dánsko aktuálně má jakousi takousi armádu na to, že mi tady jako vyhlásilo válku. Jinak to je přesně ten problém, co se například stál s Holandskem, jo, nebo i s tou Francií nakonec. Oni mě vyhlásili válku, aniž by u hranic se mnou měli nějakou armádu, která by se dala nazývat armádou 18. století, to znamená měla nějaký děla. Či už nějaký měli tak minimum, jo, takže jako kdybych teďka nevláčil se Švédskem, tak bych takhle vzal tuhle armádu, došel sem a jako je to tady moje, že jo. Takže jako trošku zmatený jinak Dánsku, ale patří i Island. To znamená, no, tam bych se potom vydal, což je super. Na Islandu jsou tuším dva přístavy, jasně, tady jim ještě jeden nevznikl. Ale tady už jeden je a potom, když tady začnete stavět obchodní lodě, tak je máte možnost okamžitě posílat do dalších destinací na ty obchodní stezky, aby vám vydělávali peníze, což je úplně super. Islandci dobít. No, my to trošku ulehčili, ale to pro mě zase znamená jednu věc. Já tady budu potřebovat poslat nějakou armádu, to tady hlídat, aby se mi tady něco nevyrojilo. By bylo krajně nepříjemné, takže to, co se teďka tady formovalo proti prušákům, zase se bude muset koukám trošičku jinak. Tadyhle přesouvat. No jinak tahle ta armáda na Prusko už by pomalu, ale jistě mohla být dostatečná. Nicméně raději tady ještě nějakou normální milišu naverbuju a mohli bychom tady do té armády přidat i nějakou jízdu, která mi tady chybí. Takže při formování armády samozřejmě vy chcete mít nějaké jízdní jednotky. Takže já tady mám ty karabiníky. Okay, máme tady nějaký ty specializované jízdy. Ty můžu mít jenom jednou, jak je dole vidět na těch kartách. Ale jinak tady není kromě karabiníků možný naverbovat žádnou jízdu, což mě upřímně trochu překvapuje. Tak to, že tady nemám možnost verbovat nějaký standardní jízdní jednotky. Tady koukám, asi chybí nějaký podstatný technologie. Protože střelecká jízda je fajn, ale já bych spíš potřeboval nějakou, která taky jako dokáže trošku potrápit v těch bojích, proto já tady asi nadále, nebo jako při pronásledování nepřátel, takže já tady asi nadále budu verbovat tu provinční jízdu. Když ty karabiníci jsou pode mě drahý, no, tak to je otázka. No, ale do armády se mi to ještě vleze, takže to uděláme, takže tady teda opravdu naverbuju milišu. A tady jdeme naverbovat něco, jasně, co se speciální jízdy. Všechno koukám. No, tak tady asi naverbujeme přece jenom ty karabiníky, no. Máme 4, tady nikoho a jsem naprosto bez peněz, což je skvělé. Tady máme jednu jednotku ještě tady těch střelců, pošleme sem. A budeme připraveni tady teda vyrazit. A oni tady dokonce napadli Varšavu, prušáci, takže oni opět válčí s Polskem, Litevskem, proto možná neutočili na mě a proto se jim teďka konečně tady ty jejich armády dali do pohybu a vrací se domů řešit problémy, což je fajn. Takže to je teďka k situaci zde. Jinak, vojsko, které mám tady, se vypraví asi pomalu, ale jistě teda směrem nahoru. Taky už. Tady ta flotila by měla zmizet sama od sebe. Tím, že teďka dobiju Benátky, takže pojďme na to. Tak. No, požádáme o kapitulaci, tu nepřijali. Mají tady moždíře, který jsou strašně přesný, teda v rukou AIčka. Takže aspoň v tomhletom ta bitva bude snad trošku zase jiná než ty předchozí ve videu, které už byly.
Sice pár dobývání pevností už jsme tu měli, ale zase ne tak často, abych to ještě do videa nedal, byť tady nějaká ta obrana není až tak jako velká. Tady bych to mohl teda trošičku víc chargenout, sice budu mít ztráty. No, peníze na doplňování moc nemám, ale no, uvidíme. Tam nic jiného nezbyde kvůli těm blbým moždířům. A jinak během toho streamu předchozího teda videa jsme přišli na bug, že vy, když tady rozstřílíte nějakou tu pevnost a zaberete ji spolu s tím městem, které brání, tak jako on to je definitivně kraj, který připomíná oblast Benátek, se musí nechat. Tohle to asi bude prostě podle hry Benátky. Takže prostě zapíchaných pár baráčků v velké vzdálenosti, v malém rozlišení, aby se neřeklo, že tu nic není. No, nicméně, ta pevnost, ona není poškozená po bitvě, když se potom podíváte na kartu města, ale vy potom, když jste napadeni v tom městě, jenom z toho pravým zvuk, dál víc nahlas, než jsem nastavil, tak ta pevnost je poškozená, jak jste ji opravdu rozstříleli, takže vy nemáte možnost tady ty pevnosti opravovat. A to je bug dart módu. Takže, máme spoustu pěšáků, který dáme teda do skupiny číslo 1. Ta milice. Oni mají teda ty moždíře, no, takže pro začátek se podíváme, jak se rozmístěj. Proto já si stoupnu nějak takhle sem. Tak, máme tady teda dvoje provinční jízdy. Vidíme sem a děla naše láskou je kam je dát. Ta mapa je relativně malá, tak já se bojím, aby ty moždíře na mě nedostřelili, ale... Takhle. Vidíme. Tak. A oni mají dokonce jednotku tady mimo. Vám, že i mimo rozstřel, vypadá to, že jsou mimo rozstřel naštěstí. Mají spoustu jednotek zase teda na hradbě. Že těch se zbavíme. Tak, moje děla už zaměřujou. A už i střílej. Pojďme podívat na efekt. No. Takže tři nepřátelští muži byli zasaženi mými 18 děly, které po nich vystřelili. No, ty demikanóny, jakmile bude trošku peněz a možná i chvíle míru, ty všechny vyměním už za ty 12 liberky, které jsou přesnější. Ne o moc, ale o trochu přece jenom jsou. Na druhou stranu tyhle ty děla zase mají tu výhodu, že mají větší poškození a když právě střílí na hradbu. Tak, jejich morálka začíná upadat, to se mi líbí. Jak podali by se přepadnout jízdou, ale oni by mi pravděpodobně začali střílet z té hradby. Takže tady ještě chvilku budu střílet. A potom by bylo krásné rozbít tuhle tu část hradby, protože to tady pobije spoustu těch pěšáků. Abych potom ideálně potřeboval zaútočit na tu pevnost třeba ze dvou, třech směrů až. Abych prostě vylezl na hradbu tady, tady a třeba i tady. Je pěkný, jak jim ta morálka jde dolů, i když přímo nemají ztráty, jenom tím, že jsou zapresovaný. No, ale moc se netrefujem, to se mi nelíbí. Ta bitva zase jinak totiž protáhne. Jo. Tak nic, pojďme už trošičku teda tady začít lineovat vojáky. Jenom já se obávám, že když s nima teďka pohnu, tak oni tady půjdou pryč z té hradby, protože všimněte si, že oni jsou teďka jako... ...činu sil mají vytočenou tak nějak mým směrem, takže já kdybych všechno poslal sem, tak... ...oni všichni by možná šli na tuhle hradbu. By nutně nemuselo být špatný, kdybych potom přesunul i děla, tak... ...by to mohlo vést k tomu... A teď měli další ztráty a už je skvělé. Tak by to teda mohlo vést k tomu, že by se mi mohl rozstřídat pěkně najednou, ale... Uvidíme. No. Ne, začneme se přesouvat a uvidíme, k čemu potom dojde. Takže první část vojska.
Rozdělíme je teda na nějaký, řekněme, tři skupinky. První bude nejpočetnější, protože ta bude teda jakoby bude se snažit odvést pozornost a bude provádět ten frontální útok. Ty další dvě teda zaútočí z jiných stran. Takže. Jdeme semka. Procházku. Tak, vy půjdete s nima, ale potom to obejdete ještě dál. Takže běžte sem. Tak, a jednička. Stane tam, kde? V podstatě je, takže půjde směrem odsud. Tak, to zatím může čekat. Jak to vypadá s hradbou? Dává poškození, většina trošku praskat, už jsme jim tady například zrušili schodiště. To je docela důležité, zničit to schodiště, protože potom ty vojáci to musí hodně obcházet, aby se z té hradby dostali dolů. To je třeba něco, co mi v moderních Total Warech trošku vadí, například že jo, ve Warhammerech, jedničkách, dvojkách, je to tak, že prostě ty jednotky můžou z hradby slést ve své podstatě kdekoliv po jejich délce a prostě se objeví dole u ní, jo. Tady prostě to, že vysloveně jsou někde umístěné ty schody, nebo tady spíš trampy, dalo by se říct, tak opravdu tím, že je zničíte, nepříteli zasadíte nějakou ránu, koho imobilizujete. Tak, zaměřte zde. Teďka taky nepřátelé, že po té hradbě se tady nemůže už přesouvat, takže musí využívat tyhle schodiště a až tohle vzdálené, případně tohle pro přesuny, takže to jim to moc neulehčí. Takhle si to postupně nahlodáme. No a potom tam prostě naběhnem. Tak, to chybu, počkat, proč mi dělá nestřílej? A, už se rozhodla něco dělat, skvěle. To 8%. Dobrý. No. No, tak už to tam nahňácej ty. Hodně. Ale on tam nedal dělovou kouli. OK. To si dává předtím, ale počkej, tam se tam věří, musí ten střelný prach udusat. Pak se tam dá dělová koule a pak se to zapadá. Počkej, to je zajímavý, teďka mě začala zajímat ta nabíjecí animace, jak funguje. OK, on tam jako dá prach, dá tam kouli a potom toto. Tou kouli jako dozadu. Zajímavé. Na to podíváme ještě jednou. Hoši, jak vy to děláte, hoši? Jo, on tam dá kouli jenom. Lul. Tak to jsem ani nevěděl, že je to takhle odfláklý. A hele, tady už je důrna. Uj, já myslím, že jsem tady pobyl nějaký maníky nahoře. Dobré, tak tady máme dva vstupy. Tím můžeme zavítat dovnitř. Já dělům ještě řeknu, aby stříleli po té skupince nahoře na té hradbě, protože nic lepšího na práci už teďka nemáme. Děla nebudou přesouvat tady a střílet té pevnosti. Tentokrát půjdeme na férovku. Využijeme našich velkých počtů a zlikvidujeme nepřátele pěkně, kontaktně, asi v podstatě, protože moc času střílet nebude. Oni nemají bajonety, což mě velmi těší. Kadal zase děla nevystřelila všechna za A. Proč? Čili jenom pár děl. To mi nelíbí. Jim rozkážu střílet sem do tohohle místa. To se schválně stane.
A se ta hra někdy chová trošku podivně a já nevím úplně proč. Jo, tak budu trfovat tu hradbu. Jo. No dobře, no, tak... Tady ty nahoře nezaměříme tím pádem, protože hra říká, že to prej nejde. No čo už, no tak tady budeme ještě trošku potlačovat. Sem, nemůžeme střílet dovnitř, no docela pěkný do těchto míst někam. Vá, díra, o. A, o, spíš ne. Neumožní. No i když, pozor, někam to střílí, některá dělá, teda ne všechna, zdá se. Ale jo, jako... No... No, přesnost je jakási takási, ale... On přibližně řekněme. To tady ty mortary zaměřit, to je možná zvládli pod tímhle úhlem. Možná mohlo něco doletět. Tak, teďka tu jízdu tady pošlem na podporu sem. Viděl jsem výstřel, kdyby se něco letělo. A, ah, skutku. No to přelítlo, ale nevadí. Tady teda... Teda reálně měli mít trošku výhled. No, nic, nechme je bejt. Pojďme už s tou pěchotou kupředu. Takže... Vy... Sem. Vy... Sem. Vy... Pokračujte sem. Tak a uvidíme, jak umělá inteligence na to zareaguje, zrychlíme čas. To naštěstí nekouše. Až tak moc. Problém, jak už jsem zmiňoval v předchozích videích, je s tím, že hra umí využít maximálně... A už jsem pod palbou. 4 procesorová vlákna a ne více, což při takhle monstrozním množství jednotek... A už jsem přišel dva muže. Není úplně značka ideál. Jenom připomenu, že v základním, že jo, Empireu, myslím, v jednotce je maximálně 160 mužů. Tím, že řadová pěchota je o 160 mužích. Vy máte 400. V některých plucích je i 500-600 mužů, takže jako... Už je docela solidní, no, takže tady... Jsem pod palbou, ale já zase nechci nechat ty muže utíkat, protože ono... Je to velmi unavilo. No, ale ty moždíře mi asi nic jiného. No možný, já tady prostě budu muset přiběhnout. To ideální zbraně, takhle na obranu pevnosti, no. No a ta jejich přesnost je extrémní. Protože vám nemůžu ukázat mý vlastní armádě, jak jsou přesný moždíře, jako protože zatím nemám kde verbovat, ale... Že zajímavý, že tak dlouho trvá v technologickém stromu, než se k ní dostanete na těch vylepšených... na těch vylepšených těch budovách. Dělostřeleckých, arzenálových. No čo už. Tak, musíme to tady teda trošku urychlit. Takže muži, klusem klus. Ztráty se mi tady přestávají líbit, jako. Moždířích tady trošku střílim. Tak něco dělá. Tak. Ty lezete sem. Ty lezete sem. Ty lezete sem. Ty lezete sem. Tak ty. Pokračujte. Lajnujte se zde. Tak tady na té hradbě po mně budou moc střílet. Takže. Začneme ale. Dejte sem. Kat. Oni možná někteří z nich budou chtít jít ven, nebo jdou na tu hradbu, kdo ví. Lepší, kdyby šli ven. Pro mě teda. Tak. Přelíme nahoru. Oni po mně nestřílí dolů.
to trošku ulehčuje. Oni se tam tu hlavně nejsou schopni teďka dostat, protože já jsem jim rozstřídil veškeré cesty. Tak. Nic. Předu. Jsou tajerec toho běhu, no, to nebudou moc bojově efektivní, ale co už. Tady na tuhle skupinu pošlu tady ještě po hradbě. Kluci, nevím, jak jste se dostali tou bránou dovnitř, ale teď jste se tady bugli trošku, takže... Ach jo. Tak mám, že zvuky se zase zesílily. Jo. A co no? Tak, sem. Zpátky sem. Tak, takhle jsem všude nahoru. Psa střílí. Vy vylezte tady. Tady se bojuje, velitele pošleme dopředu, aby pustil morálku. Tak. A, ježiš, já teďka nevím kterou, ale tady jo, tady jsme zabrali bránu, fajn. Tak jo. Tak, prostě na ně útočte kontaktně. Tak, tady vojáci se seřazují. Aj, tady jsme byli zahnáni. Aha. Tady konkrétně kvůli čemu padla morálka tak rychle? Jo, možná jsem se tady trefil vlastní viděli dovnitř. Nějaký vlastní jednotky, dobře, hold fire. Nikdo mě teďka nenapadá, proč by začali zdrhat. Sem. Tady pokračujte v palbě podpůrné, tak tady už jsme hodili nahoru kotvy, tady lezeme. A tady mě těma mortarama jako no oni, ježiš, proč jdete dolů, já jsem řekl, že máte vlez na tu hradbu, ne že máte z ní lozit dolů, hovada, jo, no tady jako rozměšťování na té hradbě je taky úplně dokonalý, koukám, jako obvykle. No nic, no. Tak, prostě... Jdeme pod palbou. Dobrý, tak toho využijeme a čážneme na tyhle. A vyčaržujete ven, výborně. Tak takhle jsem si tam přesně nepředstavoval, tak běžte sem, prosím. Ach jo, to chování těch jednotek tady je šílený při ovládání těch bitev. Tak vy... Dolů. Vy... Dolů. Vy... Byl bych nejradši, abyste zůstali na té hradbě a stříleli dolů, ale to se asi nikdy nestane, takže běžte taky dolů. Tak, vy. Užijte tady. Městičky a běžte. No, moje ty pevnosti ani nejsou velký, dostatečně velký na ty skupiny pěchoty, který tady musí bojovat. Tak. Můžu se přesouvat. No. Ještě ztrácet morálku. Tak, tady zbíhají dolů, aniž by morálka padla, což mě velmi těší. Tak co, už budete bojovat s nějak kontaktně? Jo, už dobrý. Tady jich dost dole, aby to fungovalo. Tady se to bráně mají. Tak, co vy na té hradbě? Nechtěli byste třeba čistit střídat té pevnosti, ale by to bylo fakt krásné. Jo, ještě něco nahoře všichni, tak nebudou střílet. Ach jo. Tak, vy do mortaru, vy do mortaru. Vy, nevím kam. Tak, prostě někam tady. A vy jste co, obsadit ten barák třeba. Tak, vy. Taky mohli zůstat na té hradbě nahoře. A dělat, že jste užitečný. No, tak nějak. Tak, infantry. Tak, jsme všude. A takhle vypadá taktika Mordor. Můžete mít řadovou pěchotu, ale když máte tolik milice, no to prostě funguje. Já, ty se ty přestali zdrhat, nice. Tak, ty už se konečně rozmístili na hradbě. Wow, ok. Myslím, že se nedočkám. A dočkali jsme se. Tak. Tak, vy. Chargeujte tohle. Ty běžte třeba takhle. Tak.
Z baráčku. Tady obsadili a střílíme. Koukněte sem a střílejte. Tak, teďka se budeme dívat, jak moc se budou tihle muži do těch před sebou trefovat, jo? To je velká zábava. Že kolik máme přesnost? 31. Kdo ví čeho? Tak, to se seřadili? Ano, tak. Hoši, tam míříte? Jo. Vidím dva padnou. Dobrá práce, I guess. Jo, to je přesnost s Dart modem. Ne v Empireu základním. To fakt nevím, koho napadlo, že tohle to je jako... Dobrý, ale... Je. Tak, tady se to mlátí, tady se to mlátí. Jo, oni to nevypadá, že by se chtěli vzdávat. To tady je furt jeden ten... Čašek od Mortaru bojuje. Já bych ho hrozně rád jako... Pobodal, tak, skvělý. Teď co, je potřebu zhodit morálku, ať už se nebojuje. Kárněte je. Koukněte za ně. Tak, dobrý, morálka je v čudu. Ty utíkaj. Ty brzo budou taky, protože vidí utíkat kolegy, no a tihle nemají jak utíct. To se nejvíc bojím, jak tihle se zbavím, když se k ním nedá dostat. No, mohl bych tady vyhodit na moje kotvy a jít na mele, ale jo, dobrý, dobrý, všichni se zdali. OK, tak to bylo dobývání pevnosti s přesilou. A to je nejdůležitější, prej heroické vítězství. Teď mě zajímají ty ztráty. O bože. No, samozřejmě pomalej přístup, všechno to pěkně rozstřílet s dělama, z dálky by mi dal ztráty maximálně, že bych potom měl 200 mužů. Takhle jsem přišel o šestinu vojska, ale venátky jsou mé. Děla jsou kompletní, takže krása, akorát, že mi to nedalo žádný peníze za dobití Benátek, což je trošku smutné. Tak, a já asi nebudu tím pádem moc tady naverbovat ty karabiníky, protože jsou prostě moc drazí. Já teďka ty peníze přece jenom budu potřebovat jinde, takže pravte v první řadě tuhle budovu, ta má nejvyšší prioritu. A tuhle, kvůli spokojenosti. Tady je budova na spokojenost, což je super. Jsou tady hlavně katolíci, no, což mi nejvíc překvapuje, proč mi v první řadě ty Benátky vyhlásili válku, jako co je k tomu sakra vedlo? Jaký politický důvody měli? Jejich flotila zmizela, opravíme rovnou i tenhle přístav tím pádem, takže to je o pár zlých flotil méně. Teď, tady nemáme milici, ale máme ji tady, takže já bych teďka mohl tyhle ty lodě vyhnat z tohohle přístavu. Tak. Skvělý. A víte co? Dáme si námořní bitvičku. To bude krásné. OK. Ale jedna z věcí, kterou bych do videa nedával. Kdyby to nebyla první námořní bitva této série. Oh, ano, umřel šťastný. Uvidíme, jestli oni na těch lodích taky umřou šťastní. Tak. No, tak jak budeme útočit? Já bych to moc... Jo, ale vlastně tady blbnou ty formace, ježišmarja, ty lodě musím vylajnovat ručně. Chtěl dát do jedné prostě takhle. Jenže když já jedám do skupiny, tak ono se to rozbije a budou se pohybovat debilně. Nic, dáme to tak. Ale když... nebo já tu skupinu vytvořím a potom ji zruším, to bude možná ještě jednodušší. Tak, se nevím, proč je tady takový rozestup. A zpívá na hlas, tak. No. Tak. Formace, pluj. Po větru dokonce, skvělý. Oni mají děla vepředu, že? A docela vysokokaliberní. To je docela nepříjemnost pro mě, protože... Jo, já jsem jednu loď nechal vzadu. Velitelskou zrovna, ale tak. Myslím, že tohle tady, co máme, stačí. Rád, že ty vysokokaliberní díla v tom čumáku mi nakonec můžou tady způsobit docela problémy, no. Nic, aspoň k nima implujeme plnou rychlostí.
Vystřelili už? Ne. Zdálo. No, oni tady mají 4 těla vepředu. A to je všechno. Což někdo mohl říct, že je nic moc, ale oni jsou docela vysokokaliberní. Tak. A už je to tady. Tak, jak se ruší takhle? Dobrý, zrušte skupinu. Všechny lodě ostře na levo bok. Standard ammunition. Tak jinak já mám taky příďový kanóny na těch pátých třídách vepředu vždycky dvoje. Jdeme na to. Tak přesnost děl je zase prostě na úrovni dartboardu. Proti Vanilla Hold. Myslím, že ještě i pomaleji se ty děla nabíjí na té lodi, než v základní hře. Tak, ty lodě už stačí, když tady budou v podstatě jenom stát a střílet. Teď vytáhnu jenom tyhle ty dopředu. To je furt sakra na hlas. A, ona se neaplikovala ta změna. Ne, prosím. No, zatím jsme jim nic neudělali skoro, protože jsme se do ní skoro netrefili. Což zase jako... Já si plně uvědomuji, že v téhle době ty jako... celoboční salvy hlavně byly kvůli tomu, že ta přesnost byla nízká, ale jestli si jistý, že byla až tak mizerná na takovouhle vzdálenost? Jako dobře, ty jejich lodě jsou relativně malý, ale... No. Takové podivné mírně. Tak, víte co, dáme kartáčovou střelu. Nevím, jak je tady efektivní. Dart modem. V základní hře nikdy moc nebyla. Oni mi dělají juzny do mých drahých lodí. Aha. No, jako... něco děláme, I guess. A potřebujeme trefovat do vlastní. Jelí. Tak já jenom potřebuji ty spůj. Dobrý, ta uplouvá. A ta se vzdala. Ty celoboční salvě. Která se docela i trefila nakonec. Tak. Tohle námořní bitva s nevyrovnaným oponentem. Podobné další námořní bitvy do videa dávat nebudu, z zjevných důvodů myslím. Tak, Javulsa. No, ale teďka tady máme tuhle flotilku, která se konečně taktéž budeme moc bavit. Protože už tady nestraší armáda Benátek, která se s tou mojí dala srovnat. O flotilat, přesně. Jo, počkat, jenže já s ní teďka neválčím vlastně už. No tak to ještě lepší. Tím pádem vy se tady můžete... A počkat, tady válčím s někým. Tady je kdo? Barbarské státy, ale ty neobchodujou. Ty tady sice mají stezku, ale reálně po ní neobchodujou. Takže to je zbytečný. Já potřebuju se dostat do toho přístavu. Počkat, neříkejte mi, že oni mi furt blokujou ten přístav. Ne, neblokujou. Příjem tu mám, ale nemůžu do něj vplout kvůli tomu, že tady stojí ta flotila. Oprčí, to je otravný. No nic, tak ty lodě... No, kam bych je teď poslal? Asi sem. Jinak se opravuje přístav. Já bych tady někde měl být ten vojenský, nebo jsem ho ještě nedal stavět. Mě takový dojem, že jsem tady nějaký vojenský přístav obsadil, ale vypadá to, že tady jsou jenom obchodní. No, tak to potom přestavíme, tady mi ještě hlavně vznikne jeden. Jo, vlastně tady jsem ho chtěl potom vybudovat, jo. Nic, už si vzpomínám. Tak, vy se tím pádem vrátíte do loděnice, která není vypálená, což je tady. Takže do Aten, prosím. A doufám, že mám na opravy. No, 69 jenom, dobrý, opravy jsou velmi levné na trupu, když není zraněná moc posádka. Tak, tady teda nic doplňovat zatím není třeba. Dokonce tady je i míra pořádek, což je skvostné, to je asi hlavně kvůli tomu, že tady je tahle budova. No. Tak, jak jsme na tom s příjmem? Pořád 14 000. No a pro tenhle ten tak je to všechno. No a pro tohle vstup asi taky, takže já se zase
ozvu k vám z nějakého dalšího vstupu, kde se teda začne dít něco podstatného. Tady budou nějaký bitvy, nějaký přesuny, nějaká ta rozhodnutí. Tak jinak tadyhle teda koukám. Konečně začít ty nešpehy pořádně infiltrovat Osmany. Jo, tady jsou nějaký přesuny, koukám jich jednotek, no. Tak, no uvidíme, jak se bude dařit Polskolitevcům. A my válce tady s Prušákama, Švédama a teda Dánskem, ale to až zase v nějakém tom dalším vstupu. A tak se to stalo. Leta páně 1710, Rusové dobili Varšavu. Ale nebojte se, spřátelení Poláci. Rakouská říšská armáda je již téměř sformovaná a připravená vyrazit. Vám pomoct získat zpátky vaše hlavní město. Samozřejmě do zprávy říše. No a zároveň tady budeme mít bitvu se Švédama opět. V armádě mají aspoň dvoje jednotky kanónů, takže si to zahrají ručně. Mají početní převahu, mají i kvalitnější jednotky, než mám já. Takže definitivně tohle by ve videu mělo být. Ano, kulka to je šílená věc, ale pouze bajonet ví, co je třeba udělat, o, ano. Jinak v technologiích už jsem taky trošku pokročil, aktuálně už zkoumám výzkum palby po řadách. Už jsem taky začal zkoumat i nejpokročilejší bajonety, takže i ty se teďka zlepší. Mám už i čtvercovou formací karet, kterou bohužel u žádné jednotky nemůžu zapnout, protože mám milišu a neřadovou pěchotu. A jenom řadová pěchota a jednotky z ní vycházející právě umí tyhle ty speciální jakoby formace, takže proto mě to nevidíte využívat, protože nemám jednotky, které by to reálně využít uměly. Note. Okay, tak. A tak, my tady máme zdu, střelovače, pěchotu, velitele, dělat teda nebudu dávat do skupiny, aby se nebagovalo jejich střílení. A teď již je potřeba jen a pouze je někam umístit, někam, kde budou mít dobrý výhled. Kde nebudou střílet do kopce ideálně. No tady by to bylo dobré, ale jich mám tolik, že oni tady no, když se roztáhnou, tak já bych je možná dal prostě tady takto. Musela být úplně... To ještě trefit. Tak, tohle je úplně na kraj. Tak, nějak si to přesně představu. Dobré, takže teďka... Že obraná linie stojí. Jdeme. Potřebujeme roztáhnout naší milici nějak rozumně. Ona nějak takto. Naše podpůrné střelce dáme zde. Já bych si měl něčím ideálně chránit ty děla, kdyby na nich najela ta jízda, ale já budu silně doufat v to, že budu mít takovou palebnou převahu, že ke mně prostě nic nedojede. Ano, trošku někdy i malinko naivní představa, ale doufejme, že se to nezvrtne. Tak, velitele dáme sem. Tam dáme karabiníky, ty by mohli tady potom podpořit spíš tyhle ty moje střelce, kdyby je chtělo něco napadnout, takže to dáme takhle. Tak. Děla, prosím vás, ceasefire. Já vám vyberu s dovolením síl sám. Třeba tohle. Dobrá, docela roztomile. No. No. Dobrý, myslím, že tohle je všechno, jak by mělo být. Tak, teď vy. Ale musíte jít sem. Vy, za ně. Tak oni zatím, jo, umělá inteligence je totálně hovacká, střílí mi po milici. Dělava. Což mě až tak moc nevadí. Ale jsou v pohybu, aspoň tu nestojí a nezavlují. Je, oni si ty díla tady opevnili, takže já kdybych se šoupl víc doleva, tak oni na mě nebudou mít palebný úhel. Akorát, že mapa je trošku malá na tohle, no. Dobrý, my tady dál střílíme po té jízdě. Už teďka řekněme, nemá úplnou prioritu. Oj, to myslí vážně. Co, zaměřte všichni tohle. Tak, co tady? Můžete
kteří střílí, nemají plnej výhled. Můžete změnit formaci tady. Sem. A zatím po těch jejich dělech nestřílím, protože... No, nepředstavuju až zase takovou hrozbu, bych řekl. Aspoň tuto chvíli. Tak, raději jim tady budu likvidovat morálku na té pěchotě, co se ke mně blíží, přece je... Přeci jen. Tady by bylo dobrý kačí střílet do tohohle hloučku. Vytočíme děla, ještě snad i jo. Zaměřte to zde. Dobrý. Tak a další už půjde tadyhle do nich. Ta jízda tady najela, narušila mi formaci, pobyla docela dost mužů. Uvidíme co dál. Tak jsou tady připraveni tak nějak jakože střílet. Jízda to tady už obejde rychle. Tak a teď musíme zpomalit čas a začít vydávat specifické rozkazy. Palte sem. Ty, palte sem. Takže se hudba se rozbila? Jap. Chvíla. Tak. No, tady jsme totálně zrušili morálku. Pár výstřely, nádhera. A jo, teďka kdyby tady vystřelili. Bylo krásné. Tak, tady už střílíme. Vole. No, ty už utíkaj. Vole. Ach, nejsem tam k ním dolítla. Tak, to vypadá zdy. Já, vystřílíme. Nice. Prší. Oj, tady je to bez násad. No. A já, kropíme je pěkně. Tak, tady... Tu jízdu udoláváme za cenu nemalých ztrát, ale udoláváme. Jinak všechny jednotky guard mod, aby je nezačaly pronásledovat nepřítele, když začne utíkat. I potvrdíme ten rozkaz boje s nima. Tak. No, tady jíží jde do střelu. Já tohle dostřelí až prej sem. Tomu věřit. Tak i. Měřte sem, měřte sem, tak. A nabíjíme další dávku. Tak, jednotky co utíkají, zda může začít pronásledovat a hlavně by se mohla pustit do těch jejich děl. Jen si tady musím dát pozor na ty jejich nastražené kůly, o které se ta jízda okamžitě zabije, co se k ním přiblíží. Že docela blbý, ona jedla i k těm dělům, no, to je úplně nejlepší úděl právě rozmístit tohle, aby ta jízda je nemohla napadnout ze předu. Ani ze zadu, myslím, že ty děla přes tohle můžou střídat, jako by to tam nebylo. Že hodit předně, za ně a jízda maximálně střelecká může po nich zkoušet střílet, ale jinak účinná nebude. Tak. Já trošku. Pravých pozici, ať víc střílej. A je tady jsme koukám pěkně vystřelili. Koukám, nějaká skupinka vojáků se zase nevrátila. Tak. To balej. Ty tady udělali kary, protože je to nejlepší místo, kde dělat kary. Tady je taky.
pěkně kanistrujem. Tak, teď se to přestřeluje, tady ta moje pěchota je docela v problémech. Příklad bych chtělo podpořit, bohužel nemám čím. Takže budeme muset to vyřešit tadyhle. Koukám, jde docela dobře. Nakonec i. Tak, se posuňte. Jdete tam je trošku dál. Se posouvá tak hrozně pomalu, ty. Jde nějak urychlit? Ne, nejde ničím. Ani altem, ani shiftem, kontrolem. Tak, tadyhle dál pobíjíme jízdu. Na další jízda. Nic, musím se pustit do manažování děl, protože tady se pohnuly ty jejich jednotky, trochu mám dojem. Tak. No, zaměřte. Zaměřte. Ne, dostřelíte dobře, tak jdete potom pro mě za mě. Tak, vidíme pěknou. Dolítlo tam něco k ním? Ne. A tady už něco dolítlo. Tady definitivně něco dolítlo. OK. I. Prší. Ty děla mi docela zlikvidovaly dost té pěchoty, no to už. Tak, ty utíkají docela solidně. Takže bych sem se jim divil po tom, co se jim tu děje. Mhm. Vidní nastřel na ně. Tak. Jich střílíme, akorát, že oni se tady formujou ty jejich zbytečky, že by mi chtěli po té jízdě jistě střílet. To mi úplně nelíbí, jízdu trošičku. Přesunem. Aspoň tady některé ty jejich muže donutíme jít někam jinam. Máme zase tyhle. Tak to vypadá zde. Tady stále bojujeme s jejich jízdou. Střelujem. Tak. Tak zpátky na standardní projektily. A. Zaměřte to prosím zde. No, teď jsem přišel už o dva muže uděl. Nevím sice konkrétně jak, ale přišel prej. Neděla už to bude možná pomalu se v dostřelu kanistru. Jo, bude. Dejte po těhle. Tak, ty jsme tady efektivně zahnali, bych řekl. Tak, to vytočte na tyhle. No. Tak. To by pěkné, kdybyste začali po nich střílet. To asi nestane, dokud oni na se nevyrovnají formaci. Že ti už budou pryč, než oni začnou střílet. Ach jo. A no, samozřejmě. No. Dobrý. Tak, vy zpátky. Tady jsem. Ojoj. Nám to začíná nějak moc přibližovat. No. Na jízdě jsem měl ztrátu jednoho muže. Tak hrozné. Tak vy standardní municí palte, třeba... Třeba po těch, co utíkají pro mě za mě. Střílíte po kom? Nevědět? V každém případě dojďte sem. Vy to otočte a jděte tady podpořit. Tady střílíme.
kostné. Tak, jdeme střílet dál. Tak, tady to zase klastrujem. Víčko jde, než bych si přál však. Aby střílejte tu skupinu a chci zaměřit místo. Tak. No. To už šlo. Tak, vy standardní munice. Standardní munice pro všechny ostatní. Dejte do těhle. Pokračujte palbě tímto směrem. Tady se teda tichce řeže furt. Měli k ním na charge, ty ve. To by se mi teď hodila na druhé straně než je, no. Tak tady opatrně projedem k dělu, máš. Jdeme do nich střílet. Tak, sem. Sem až. Tak vy teda budu potřebovat, abyste šli podpořit tamto druhý křídlo. Ideálně až. Takže ještě pokusem klus. No, tady na té milici budou teda masivní ztráty, ale... Takže... Vzhledem k tomu, jak mám dobrou armádu a jak mají oni, tak... Dejte. Tak špatný rozhodně nebude. Tak vy všichni... Láskou je co zaměřte. Zaměřte to tady po teď. Oni tady trefují možná i vlastní, koukám. Tak, tady už se jim ta morálka začíná nicméně hroutit. Jo, na to, že tohle to je line infantry normální a já mám prostě milici, tak... Vlastně dokud ty milice je hodně a mají krytá křídla, tak to funguje, no. Akorát, že tady... Jo, už se stane, že střílí po řadách, ono to chvíli vypadalo, že jsou ty první zakleklí, tyhle. Tak co kluci, už budete střílet? Ne, budete nabíjet. OK. OK. Aha. A... Kdy konkrétně tahle ta jízda se tady kompletně zabila o tohle a přesunula se sem, když... aha, dobrý, tak... Asi jsem vydal rozkaz, o kterém nevím zjevně. Protože naposledy, když jsem dával rozkaz, tak měl jet sem. A potom najednou prostě vidím tadyhle všechny napíchlí na tohle. Aha, nádhera. To fakt nevím, co konkrétně se stalo. O bože. No, jeli naprosto. Tak. Proba, vy jeďte sem. Jeďte sem, jak to tady od těch postříle. Jo, dobrý. Zanek jsou otočená úplně mimo ty děla. Tak, nacílte to tady. Tak vy. Oběhněte a střílejte. Je ty samé rozkazy. A vypadá morálka, proč? Oni nejsou pod útokem od nikoho? Huk. Vy vás, a stůjte tady. Nic víc od vás nechci. Tak, tady střílíme. Něco docela trefujem. Nice. Tady střílí pořád po té pěchotě, idiotsky naprosto. Tyhle se tady podařilo zahnat. Pomaličku ale jistě tady mohl vyslat velitele, taky na pronásledování, je toho co nejméně uteče. Tak ano, stojíte a střílíte. Přesně to, co jsem vám původně dal za rozkaz. Mohli byste zkusit trefovat tady tu jejich jízdu. To nebylo vůbec špatný, protože ta tady jako na odstřel doslova. Tak, vy se tady nikde nenapíchnete, doufám, ne?
Já to zatím, že dokonce ne. Tak. No. A vy jste kde? Vy jste tady, jo. OK. Pojďte sem, střílet si. Tak, tak to zaháníme. Tím, že můžeme normalizovat čas. A oh, oni se o to nezabíjejí po vlastní, ty jo. Zajímavý. Wow. Nevěděl, že tam dostřelíte, ale vadí, nevadí mi to. Můžu tady taky na tu jízdu vystřílet něco. Tak vy zastavte tady. Vy. Tam na ně nemůžete chargenout, protože byste se zabili o ty nástrahy vepředu. Můžete svoji přítomností naštvat. Teď dostřelská podpora tady vystřelila, nádhera. Ty utíkaj, pěkný. Tak. Děla. Zaměřte to tady. Koňáci, jedete trošku moc blízko těch zátarasů, ale je dobrý. Co? 181 jich je? Jo, to je nějaký pluk, který se tu zaseknul. Okay. To ještě furt ty zátarasy. Tak. Můj velitel může jít pro nás, ale nemůže. Tady koukám, ještě něco se rozhodlo bojovat. Okay. Tak, všichni potom. Tak taky se ještě rozhodlo něco bojovat. Je, jízda se jim vrací. Tak, tady. Máme vejt. Tak, posunete sem. Mě nebudou, doufám, střílet, budeme je dál hánět. Jejich jízda je naštěstí koukám totálně debilní, takže do mě nenajede. Nebudu říkat, že mi nevyhovuje, ale bych někdy ho radši přece jenom, aby se to ajíčko chovalo i lépe, ale to už. Tak, lupa se zase zesílila. Pokračujem. Oj. Jako by mě to střílelo po veliteli. Tak, tady musí dopadla ta děla s takový. No. Tak, a se tady udělali karé, nádhera. Dělá práce. No, tady utečou, nevadí. Tak budeme podnásledovat tady ten zbytek. Oj. Aha, kvůli tahle jízdě udělali karé, no tak to možná i malinko dávalo smysl v tomhle případě. Tak dělá ceasefire. Ty. New battle. Jdete do tohohle. Jdete do tohohle. Tady dál střílíte. Teď můžete zde. No mě mi nezastřelte velitele. A jsme hotovi. Tak. Mňa. Utíkají! No, to by bylo fakt nebezpečné, kdyby mi zastřelili velitele, takže prosím ceasefire.
No to vypadá se mezi tím zesílila, protože novej soundtrack začala hrát. Ach jo, a za to vykašlu, jo. To dělat nebudu. Nebudu. Hele, tady ten hrdina ještě utíká. Víte co? Zaměříme na něj děla. Kamarády. No? Takové plýtvání střelivem kvůli jednomu maníkovi. Ale ještě, že je to hráč, tak si může užít takhle, že? Tohle už zdrhlo. Odlovil ho. Umožnil útěk dalších třech. Dobrá práce. Ňa. Zachránil další tři. Tady. No. Tak. Já si myslím, že jsme hotovi. Jsi si Victory. No. Na té pěchotě tam na té levé straně. Tady ztráty, ale dokud nepřítel nemá střelbu po řadách, tak jako nebylo to nic hrozného. Takže to bychom tady opět trošku jako pořešili otázku švédskou. Nemáme na přecvičení. Ta fra. Jo, tady mám nějaký ztrát a ještě můžu. No, uděl. Mě nelíbí. Tak, budeme dál samozřejmě pronásledovat. A kvůli tomu teďka tady budou nepokoje. Ale to město mi vydělává docela solidní peníze. Já už nižší daně pro nízkou společenskou třídu nastavit nemůžu. Takže i když je vypnu, tak stejně budou nespokojený, ale tady bude postupně klesat ta rezistence oproti okupaci, takže by se to mohlo zlepšit. No tak bude stávka dělníku, to nebude tak špatný. Tak a pro tohle vstup je to zase všechno, takže uvidíme, co bude v nějakém tom dalším. Tak, já mám tady nabídku od Španělska, která se týká vojenské aliance převážně, teda dokonce mi za to chtějí i zaplatit, což je docela pěkný. Nicméně, já mám takový dojem, že oni se úplně nemají rádi s Velkou Británií. A s toho já bych docela rád zůstal jakoby v přátelských stycích. Aspoň pro teď ještě. A proto vojenskou alianci uzavírat s někým, kdo má tolik nepřátel, nebudu. Takže takové je moje taktické rozhodnutí teďka. A tady ještě nějaká pruská flotila pořád jezdí, ježmarja, otravovat moje obchodní přístavy. Polsko-Litevci chtějí rozdělení moci filozofickou technologií a nabízím je za to několik zajímavých technologií a dokonce i platbu, takže tohle to definitivně přijmu, tohle to se vyplatí. Hlavně když jejich stát upadá pod nadvládou Pruska, to znamená, že od nich už mi žádná velká hrozba nehrozí, takže to, že jim dám nějaký technologie, mě nezabije, ale oni mi dají několik méně, řekněme, důležitých, ale přece jenom musel bych je zkoumat, takže je to pro mě win-win situace. Tak, takových novinek tady mám, no, ale do videa dám zase až něco zajímavého, takže u dalšího vstupu zdarec. Tak a máme tady malé shrnutí situace. Moje armáda, která dobila Benátky, je mohla bez problému opustit a dokonce tady je to město naprosto spokojený, je to právě dáno i tím, že jsou tady 100% katolíci, takže tady nejsou nějaké velké problémy, budovy jsou opravené, navíc je tady právě tady tyhle ty zahrady rozkoše, nebo jak to nazvat. Takže to je v pořádku. Tady z té armády už jsem zahodil veškeré ty demikanóny a už je budu nahrazovat 12 liberkama. Stejně tak, ta armáda, která tady řešila problémy v Řecku, je taky bez děl, dostane v Praze postavené 12 liberky. Je tak tady. A vysílám tady už i nějaké menší armádičky směrem teda na to Dánsko. No, tadyhle jsem nadále ještě víc zredukoval síly téhleté švédské armádě,
Tahle ta malinčká tady teďka ustupuje, jako se mi tady koukám. Vyrabovali tohle, tak to tady dám opravit. No, a ještě Dánsku, tady hele, ve Finsku patří tady tahle ta oblast, takže... to tady pravděpodobně taky velice brzo dobiju, jenom co mi teďka tady dělá problémy jsou ty pruské lodě a švédské lodě, ale... Já s tím a ten mír dříve nebo později uzavřu a všechno bude jistě OK. Bych mohl zkusit i teďka, co takhle, kdyby Švédsko chtělo uzavřít mír. Ne, Jarek. Tak dokonce se mi povedlo s nima uzavřít mír, tady se mi teďka hodí, ať se můžu soustředit na to Dánsko a Prusko. A to odteleportovalo zbytek jejich vojsk pryč. Skvělý, takže i v téhle armádě už ty poměrně zkušené temi kanóny, ale stejně disboundnu a se vrátíte zpátky sem. A následně, ojo, tady klesla spokojenost i u šlechty z nějakého důvodu. No, asi pořád doufali, že přijdou osvobodit Švédové a teďka zjistili, že No, to už není můj problém. Tak tady ještě doverbovám vám nějakou milišu, aby se tady ten ty nepokoje vyřešili. No, ale teďka teda hlavně dořeším teda Dánsko, to bych měl dobít celý bez problému. Tady i vyšlo něco na ten Island. A také jsem teda chtěl tadyhle ukázat situaci teda u Pruska, které teda dobylo Varšavu, ale můj špech už se sem tady dostal a zjistil, že tady jejich hlavní město je naprosto nechráněné, což je skvělé. Ty prostě nemají nic, všechno mají aktuálně soustředění tady samozřejmě ve Varšavě a ve své nekonečné inteligenci tady ani neopravují ty budovy, nebo možná na to nemají peníze, protože mají docela malou, no řekněme, rozlohu svého státu a mají tu armádu složenou z těch nejlepších jednotek, co můžou naverbovat, takže no, tady asi kájíčku, prostě prioritizuje samozřejmě stavět armády. Teď tady Poláci koukám mezi tím, tady jako rabujou svoji bývalou zem, což je krásné. No a co se týká ještě teda předělávání děl, tak i tady tahle ta armáda dostane nové. No, co se týká technologií, tak můžete vidět, mám tady jisté pokroky. Už budu za chvíli moct dělat i Great Arsenal, který mi odemkne dělat houfnice se střelama z nášenýho vápna, ne, to je až pozdějiš. Jo, no. Takže prostě explozivní střely. Tady už budu mít nějaký základní. A snad se časem dostanu i k těm moždířům, který snad najdou nějaké využití v mých armádách i přes tu svoji nízkou přesnost. Ještě co se týká teda v civilních technologiích, tak tady jsem moc nepokročil, ale právě teda s Polákama jsem vyměnil tady ty základní nějaký vlastně technologie na vylepšení zemědělství. Takže teďka tohle to všechno budu chtít vylepšovat, ale udělám to až příštím tahu, teďka už mi kase moc nezbývá. Z toho důvodu, jo, proto já jsem to udělal vlastně, proto jsou tady teďka. Je. Nižší spokojenost už lehtěji. Tady jde o to, že já jsem zvýšil teďka daně, abych příštím tahu už vydělal celých 26 700, což je krásné. Já jsem teďka hodně vlastně získal peněz s tím, že nemusím platit údržbu dělům, které se teďka teda nově doverbovávají, takže teďka díky tomu mám docela pěkný příjem a hlavně kvůli tomu, že jsem teda na chviličku se zvýšil daně šlechtě. Takže budu moct tady hlavně opravdu co nejrychleji všude vylepšit to zemědělství. Že dosáhá klíčové, protože to hodně pomáhá právě rozvoji toho regionu. Navíc to vydělává i nějaký další peníze a nemá to žádné negativní důsledky na tu provinci. Takže to je docela dobrá věc. Hlavně kvůli tomu, jak vlastně vylepšení toho zemědělství a chovu dobytka a tak dále je hrozně levné na upgrade. Tak a to už je zase asi k tomuhle vstupu všechno, takže u dalšího zase čau. No a všechny moje plány jsou opět ty tam, protože Spojené provincie mě opět vyhlásily válku. Tak já nebudu povolávat svého spojence, který má úplně jiné problémy, no doufám, že se teda Velká Británie k ním nepřidá. Ne, nepřidali, dobrý. A další flotily, o které nemám jak se postarat. Naštěstí, ve všech mých přístavech tady jsou vojáci, kteří je stráží, no ale zablokovali úplně všechny, výborně. Já si nemůžu dovolit teďka ještě tady stavět flotilu pro Severní moře, jak tady se stále snaží
Cizí aristokrati, mi krás technologie, což je naprosto skvostné, no co už. No, tak až teďka všechny ostatní AI frakce dotáhnou, tak se pojďme podívat, co teda zase dali dohromady. A barbarské státy mi jdou taky nějaký přístav blokovat. OK. Nového agenta máme. Skvělé. Tak, blokace, blokace, blokace. Tak, Spojené provincie. Oni se mi tady nadále bouří a rozbili mi tu domeček. Ale to od nich není pěkné. Už se dovrbovali ty vojáci, kteří tady obnovili pořádek, ale chvilku to trvalo. Tady rovnou vylepšíme budovu náboženskou. Tak, pojďme se podívat. Spojené provincie mě vyhlásily válku. Mají naprosto nehlídané hlavní město, ale dobře, mají tady jakousi takousi armádu s jedním dělem celým. Ano, s celým. Ano, mají celé jedno dělo, takže vlastně 6 děl. Ale tady vyslali, koukám, nějakou armádu, která teďka bude aktuálně schopná mi tady zabrat všechny ty města, protože je to tady totálně nehlídaný, protože všechno se teďka zase šlo soustředit na Prusko. No, takže. Situace je špatná, takže armády, co měly řešit Prusko, opět se musí otočit a jít zpátky sem. Prej, nejkratší cesta je to tudy, wow. Ta hra, když počítá ten pathfinding, tak se začne brutálně sekat, koukám. Co, vemte to radši. No, ta armáda teďka nemá děla, protože měla dostat nová, s tím se nepočítalo. Takže já ji nechám jít horem, protože příštím tahu se dodělají, takže já je do té armády přidám. Tahle armáda dostane tady děla. Je rovnou nechám tady stát. No, Prusové se tady blížej. Tadyhle nevím, jak je teďka moc Varšava bráněna. Nechali tam to vojsko. No, tak trošku to tady rozdělili, takže to je otázka. Co udělají Litevci, budou si zpátky dobít Varšavu nebo půjdou po té armádě? Abych tu Varšavu teďka neraději zabral pro sebe, samozřejmě. No, ještě uvidíme teda, co reálně dopadne. Jinak vyslal jsem tady aristokrata s cílem krást technologie Francii. No, takže tady teda jedna armáda vyráží. Aha, na cestě. Ta měla teďka vyrazit tady, útočit právě na Norsko, ale situace se změnila. Jo, ona ta armáda tady, já teďka se nemám tadyhle průchod. A to jasně, musíme tady asi dohodnout průchod armád. Aby tady to nemuseli tak moc obcházet. A já chci military access. Budu ho chtít na 5 tahů, jim nabídnu na 10, to by měli přijmout. Ne, tak to nechtěj. Poprčit se, já potřebuju. Takhle. Dobrý, tak to přijali. Tak teďka ta armáda v dalším tahu to bude moct vzít tadyhle podstatně rychleji tudy. No a to jsem si zbytečně došel sem, to jsem mohl jít do Prahy spíš. Bylo by to trošku blíž, to byla chyba z mé strany, ale co už. Tak, teď se ještě rozhodnu, co udělám. No. Neraději bych i tuhle armádu odsaď teda poslal pryč. Protože teďka tady stojí naprosto zbytečně. No vlastně ne, ona drží pořád jak v tom Istanbulu, no tak nic. Ale to, co se tady zase jako přirojilo u Osmanů, není úplně pěkný na pohled. Takže tady taky situace není zcela dobrá. Navíc ten můj příjem furt není takový, jaký by měl být, kvůli tomu, že oni mi tady pořád blokujou ty přístavy. To od nich opravdu není pěkné. Tak tuhle armádu dávat dohromady, tady jsem zapomněl jeden kanon propustit. Tak tady potřebujeme začít verbovat nové kanóny, což nemůžem, protože tady ještě není na to vylepšená budova, takže to je trošičku blbé, ale co už tady ty kanóny teďka prioritně nepotřebuju. Tak, co s váma? No, to, co se tady na mě teďka dole valí, úplně nezastavíte. Ale mohli byste to aspoň zpomalit. To znamená, že já je aktuálně pošlu tady. Doverbuju k ním. Hele, tohle město snad nezaútočí v tomhle tahu. Ty provinční jízdu.
Tady snad nedojdou, takže tady naopak zase naverbujou milici. No a vylepšování statků bude muset počkat, protože teďka moje priority jsou zase na vybudování dalších armád, protože se tady otevřela další fronta. Aspoň s tím Švédskem se mi povedlo uzavřít mír. No. A teďka co tady? Tak víte co, já oblehnu tu Varšavu. Teď tady mám jistotu. Vítej zkapitulovat. Jo, ona se k mně přidá i tahle ta armáda, kdybych tu chtěl dát na automatické vyhodnocení a prej, ale jako je to... Jakože, no, oni tady mají vylepšenou pevnost, že oni to mají hvězdicovou, jo, dokonce už asi jako myšleno. No. Tak proto mě to tady úplně, no jasně, to už je, jasně ta hvězdicová. Tak, mě to moc nefavorizuje, takže to budu muset zahrát manuálně. No, takže já si tady ještě půjdu pořešit zbytek svého státu, jestli tady není něco, co bych měl nějak úplně kriticky řešit a zapomněl jsem na to. No a jinak se uvidíme tady v té bitvě. No a poté, co jsem si tady teda v říši všechno připravil na nevyhnutelný střet se spojenými provinciemi, všude, kde to šlo, jsem i začal teda vylepšovat nakonec to zemědělství, nějak mi na to peníze vyšly, tak už zbývá v tomhletom videu udělat poslední věc, a to tedy dobít Varšavu. Takže nezdržujme se, ať pojďme na to, v tahle té bitvě mi dokonce pomůžou teda Polsko-Litevci, takže tohle to bude krásné, v tom ohledu, že teda nebudu do té pevnosti muset naběhnout úplně sám, ale dívat se na to, jak tam moji spojenci umírají, to jak úplně nevadí, hlavně, že budu mít dost času pěkně z dálky a z bezpečí zase rozstřílet. No, uvidíme teda potom hlavně v dalším videu, nebo možná to bude stream zase, co teda spojené provincie tam začnou tvořit. Minimálně jedno město je dobijou, to už je úplně jasný, že tam na ten Stuttgart šli, nebo kam to šli konkrétně. Tam to rozhodně padne, ale jde mi o to, jestli ještě i ty jejich další armády se vydají někam na pochod, nebo nikoliv. A ježíš, já jsem zapomněl udělat jednu věc, musím rychle alt-tabnout. Moje grafická karta je podtaktovaná, musíme ji přetaktovat. To už na těch FPSkách feeluju hnedka. A jsme zpátky, a tohle už je normální framerate. Tož, takže hvězdicové opevnění. Krása. Krása. No. Takže... Teď už jenom, jak to dobít. Můj spojenec přijde odtamtud. Takže bychom mohli rozdělit nepřátelské síly tak, aby ideálně jsme na něj útočili ze dvou směrů, což nepůjde. Tady asi nemůžu stoupnout, tady už nemám deploy zónu. Musím si stoupnout sem. Tak aspoň půjdeme takhle trošku. Tady. A já už tady mám ty 12 liberky taky. Trošku přesnější to artilérie. Tak dělá, půjdou dozadu. Jich je stolik, že už je vůbec tady roztáhnout je problém. Ještě víc tam. Tak. Mám, že nebudou trefovat tady ty stromečky z toho lesa, to by bylo krajně nemilé. Tak, potom my tu máme milišu. Ano, miliška. Máme tady ostrostřelce, máme tady karabiníky a to je všecko. Se to musíme přepnout chování jedné linii, tak. No já jsem velmi zvědav. Jak se teďka nepřítel rozestaví na obranu pevnosti, když na něj půjdeme z obou stran. On poměrně se asi bude stejně střílet z děl, takže... Já tady využiju takhle příležitosti a schovám. Jo, ale takhle mi ty děla fakt trefovala moc. Schovám úplně, sníkám tu pěchotu hold, ale měj se aspoň snažit. Tak velitele dáme úplně do rožku. Karabiníky dáme pro teď. Tak takhle. A víc už to nezdržujeme, pojďme na to. O, oni obsadili hlavně tuhle část hradby. Což není špatný. A hele, oni jim tady přijíždějí posily. No jo.
Tak jo, na to jsem úplně zapomněl, že jim taky přichází posily Safra. Ale já tam stejně teďka si nemám jak rychle dostat, tak jim aspoň dělám a udělám co největší ztráty teďka. Tak, o něco definitivně přišli. Teď dělám se budou chvilku nabíjet. Tuhle oblast. Vystřelte, já už střílej, dobrý. Trošku pozdě, ale aspoň jednoho koníka. Aspoň jednoho jsme si udělali. Taky dostávají ztráty. Tak, tady se jim přesouvají taky další jednotky. No, do pevnosti dostávají docela dost týzních posil. Udělal jsem moc zatrefnul zrovna teďka, když by se mi to hodilo. Děl tady mám spoustu. Já jich mám vlastně 36 do této bitvy. To už je skoro jako na nějaké menší válečné lodi. Dále tady střílejte. O, už to se tvoří štůdly. Můžeme ještě doběhnout přece jenom s tímhle něco postřílet. Jo, ty těla bych je mohl odchytit. Je to bohužel na takovej úhel palebný, že ty dělové koule se moc neodráží od té země, že v nich zůstává. Já pozor na tady na té hradbě, aby mě začali šikanovat. Moc netrefujem. Tak, to za cíl teď dělám a zde. No, to jsme stihli doběhnout. Už střílet nebudou, těch je moc málo, ale pozor, možná i nebude ven. No, vypadá to tak. Co hradba? 42%, nice. Tak co kluci, budete po nich už střílet, nebo budete dál koukat? Budete dál koukat, ne dobrý, už je jich dost venku na to, aby se to pro ně stal validní cíl. Teda jsem pro některé z nich koukám. Stejně ke mně doběhnou, dobře. S tím jsem těžce nepočítal. Ach jo. Kvůli si nemělo stát, já jsem myslel, že začnu střílet daleko dřív, no, takže... Myslím, jsem tady byl trošku potrolený chováním vojáků. Prostě oni, dokud nemají většinu nepřátelského pluku prostě vylajnovanou před sebou, tak po něm pálit nebudou. Ježiš, oni zase mění zastavění pozice. Jich je jenom 85. A mohli zvládnout, hlavně bych rád porazil ty díla. Tak, tady jsme jim udělali dužnu. Nice.
Dejte se. Ne, nemáte je chargeovat. Tady máte střílet po nich, ne na hradbu. No, oni to tady myslí vážně s těma protiútokama. Kde se pro nás sledujou? Zajímavý. Tak ale ta bitva probíhá trošku jinak, než jsem si představoval. Od počátku ty díla se jim tam země dostanou. Co už? Je pěkné, že to AIčko se rozhodlo prostě takhle vyjet ven. No, vyběhnout z té hradby. Obvykle nedělá. Doba zasílila. Vystřelíte po nich. Vystřelíte po nich. Tak možná je tady ale ty děla trošku jako pozlobí. Po nich střílíme. Uj, tady na mačty vybíhá. Wow, ok, to fakt vypadá ta bitva úplně jinak, než jsem zvyklej. Tady opravdu nepřítel se nebojí do protiútoku. Tady trefili. Nějakýho dobora jde roztáhnout. Teda se odloví, protože se zastavili, ach jo, ještě dál běžte. Bylo tak krásný dát jim rozkaz, ať prostě jdou ve směru, ale ne, ať se někde zastavujou, protože potom člověk, když má už tam 3 skupiny, tak už prostě nestíhá všem vydávat ty rozkazy. Hrdině opustili pevnost. Nádhera. Tak. Tu jsme jich rozstříleli. Dobrý. Díkají. Teď obombardovávám solidně. Ej, to byl dobrý zásob. Dobrý, tak tady tyhle ty jsme zahnali. Tady kouká nějaký Poláci, utíkaj. Když tak pozoruju, tak asi ty karabiníky tady už někde pošlu blíž. Vypadá to, že oni budou prostě lozit teda ven, jakože. Tady trošku se zaříte. Tak, všichni utíkají ven. To je moc pěkné, to nám naprosto vyhovuje. Takže já už se tady začnu připravovat na steč. Ale stříme po těchto nebožácích. Ne,
zatím teda spekla štěstí. A ještě tyhle. A hele, jim přichází další posily, děla. No jo, aha, takže jim ještě nepřišla ani celá ta podpůrná armáda, oni jim chodí postupně, jak já jim omezu stavy jednotek. Uf. Nepříjemné. A rozbil jsem jim kary. No, tak jak to vypadá na druhé straně? Tady se to taky mlátí, tak nějak. Většina jejich jednotek ale stojí ještě tak nějak podivně vzadu. Nejrůznějších zajímavých složeních, jo, oni tady se sedli s koní. Okej. Okay. Byli tu hodně koněků. Nechali to tady zase mezi dělama, skvěle. Bombardovat nemusíte. Kdyby to chtěla zastřelit ty děla, prosím. Urychlíme to trochu. No, jim přichází další posily tady. Tak, jeden dobrý zásah mi dejte a už oni začnou utíkat. Ty děla to vždycky buď brutálně přestřelej. A nebo střelí tak moc před, že ta dělavá koule přeletí. To je neuvěřitelný. No, jo. Hej. Zásah. Tři umřeli. Čtyři možná. Co cupita. Já všichni střílí po dělech, nikdo nikoho ještě nezabil. Jeví. Už po nich taky střílej, pořád nikdo zabit nebyl. Oni totiž děla jsou i v základním Empire naprosto nezničitelná palbou z mušket, jako jo, oni jako soupeři drží v zásazích je neuvěřitelný. Proto ono je obvykle daleko lepší na děla prostě útočit prostě kontaktně. Se tady trošku trefí. Děla začala utíkat, potom co jsme na ní konečně jedno rozstřílili. Tady umíraj. Když se dorazí jízda to podpořit. Tak, tady ty taky již brzo zaženu. Hle, oni už začali objíždět. Ne. A je z pro nás tu ale rychlý. Zajímavé. Tak, tady 20 statečných stále bojuje. Tady ti stále začne utíkat, ale možná už se to blíží. Já tu mám asi ztráty, myslím. Pár maníků mi je tady schopný totálně prostě zastavit to ten. A nevřte tuhle teďka dělama. Já, mě se to postřílí. Já kdybych tu měl dřív tu jízdu, tak bych je tady prostě totálně rozjel a vůbec tady ty přestřelce nedošlo. Musíme se dávat pozor na friendly fire. Fire. Následujte. Tak, vy se potočte.
Tak. O, co to tady je? To je prostě skupinky 20-30 mužů tady prostě pobíhají kolem té pevnosti. To co jsme se trefili, tyjo. Mě to překvapuje, kolik jich padlo. Dobrý. Tak, děla mezi tím, některá aspoň z nich můžou zkusit střílet sem. Tam nebudou mít náhodou úhel. Tak, už jsme něco pochytali. Jsou velmi unavení, jak se skoro jako nejsou schopni při tom přesunu pořádně hýbat. Brýky už odlovíme. Tak, tady nic už nebude, takže vy můžete klusat sem. Dělá. Můžeme zrušit, tak. Dělí. Okay, takže jich je 84, bože mu na čem měli ztráty. Tady s nima nic nebojovalo. Já se vůbec ptám. Ne, například tady v té hře na jízdě vždycky máte ztráty. Sice nevíte proč, ale máte. Vždycky, když se nedíváte, tak začnou umírat z nějakého důvodu. I když třeba nepřítel není poblíž, tak prostě. Začnou. Tak, tady asi žádný díla nemají úhel. Nemají, no. Ale co tady? Z hradbu, co? Někdo obloučkem by to mohl začít dílet, aspoň trochu, ne? Ne? Tak to jiné, no. Tak jsme to zkusili. Tož, takže nyní už tam bude třeba prostě naběhnout. Na už jich je jenom 83, wow. Kdo dalšího může? Vím, že předtím bylo 84. Tak, tady dám jde něco ven. Tady ale aspoň můžete střílet, doufám. No, zjevně ne všechna, ale... Tady fakt nevím, proč odmítají střílet. Ne, je to fakticky někdy extrémně divný, proč prostě. No, vy ten rozkaz takhle. No, tak teď už by to chtělo vběhnout dovnitř. Takže tu máme jediný otvor. Takže... Ale my se prej tu branu obsat... Co? A kdy? Jak? Proč? Aha. Počkat. To je jako 9 mužů tady zastavilo kompletní tu jízdu, jo. To jak funguje. Wow. No dobře, no. Takže vy vlezete nahoru tady. Vy tady vylezete nahoru. No a ten zbytek už bude muset spadnout dovnitř, no. Některé jednotky už jim vylezly. Malinko zaměstnávají vevnitř posádku. Tož. Ty sem. Sem. Ty sem. Nechejte prosím. Tak, některá děla. Možná, že by to tady i zacívila, bylo by to krásné. Teda s ní to vyběhne ven. Jedna dělová koule, druhá dělová koule dopadla. Skoro málem se jí trefila. A ostatní dělá prostě
Já budu střílet. Tak. Kam jdete vy, netuším. Vy máte tady slízat zeď. A vy jdete prostě chargeovat ty tvary dopředu. Si prostě řekli, že proč by lezli na stěnu, když to tady můžou obejít, že? No jo, ale možná já jsem měl nějaký důvod poslat je po té stěně. No nic, no taky jsou mrtví. No. Tady koukám, víc se dostáhnu, protože definitivně budete mít po čem střílet, tak vypadá. Tak, vy lezete nahoru. Ty lezete nahoru. No, to bylo krásné, kdybyste se tady tak nějak jako snapli na tu hradbu a šli střílet dolů. Tam jeden plus panikaří, protože většina šla spodem. Tak, je tady taky panikaři, nádhera. Tak, běžte sem. To je. Ještě je. No všichni zůstali tady, tak žijou, no. Jaké překvapení. Tak. Je to střílíme. Tak. Kdybyste mohli obsadit... No. Pro začátek tu hradbu skutku takto a potom se uvidí, co s váma dál. Tak, tady jsme je zahnali, to znamená vy kupředu. To dělají s formací, ale dobře. Oj, si vyběhli na hradbu. No, ale řadová pěchota, tak ty střelce totálně pobije. Aha, a teďka všechna moje díla začala střílet, když jsem je tam poslal. Jej, to je ale zajímavý. Na to říct. Tak, to je posádka kanonů. A tu naběhněte. Kde jsem? Už se teda vyrovnejte tady místo nich. No. Ty se k té hradbě nestapli samozřejmě tady, aby se střídali dolů. To bych u vás chtěl moc. Tady až neutíká. A už se snapují. Yes. Dobrý. No, akorát, že ty kašlou tady kontaktně bojovat, takže to všechno bylo k ničemu. Právě doufám, že ty střelce dostanou tady na tu hradbu, aby stříleli dolů s tím svým řečeným dostřelem nějak trošku efektivně, ale ajíčko nebylo úplně blbé a poslala mě tu řadovou pěchotu nahoru, takže je totálně zmastitíli. Tak, tady se to teda mlátí. Co vy? Taky nestřílíte dolů, co? Ne. Ale necháváte na sebe střílet, to je od vás smíle. Jo, vy ještě všichni nejste nahoře, no, tak do té doby nebudou střílet, samozřejmě. Ach jo. To je právě zase, no, Dart mod. Je tady těch jednotek tolik, že... Jo, většinou tahle ta herní mechanika nevadila, že dokud nejsou na nějaký oblasti všichni ty vojáci, že nebudou střílet. Protože jich je míň, že jo, v základní hře podstatně. Takže oni, když se někam přesouvají, tak jsou tam relativně hned v porovnání tady s tímhle. Ale tady, než ty skupiny prostě někam slezou, vylezou, tak... Jako je fakt uherský rok. A potom prostě, když oni nic nedělají, poslou tu dobu, co tíhle lezou nahoru. Tady je to jo, po celých dvou lanech, nic do toho, aby využili ty ostatní, no tak jako je problém. No. Že tady v Dart modu ty velké jednotky prostě škodí té hře, místo toho, aby to nějak jako pomáhalo.
Tak, musíme načaržovat dalšíma. Vylezte nahoru tady. O! Nátecký velitel byl tady zabit, ale nice. No, tu pobodali. Tak, ještě furt nejsou a hoře všichni. Totální masakr, který jsem původně nechtěl, aby vůbec byl, ale co se dá dělat? Co? Jeďte se. Jo, ale možná radši postupně, protože jinak byste se rozstříleli v rámci skupin. No, tady je totální mela, akorát, že oni mají provinční line infantry, pořád je tohle řadová pěchota. Ty mě v tom kontaktním boji zase masakrujou, mají lepší morálku. By za chvíli se mělo začít projevovat, by mohl být velký problém. Tak co, už jste všichni dobrý, tak. Teď se snapli k hradbě, ale pro změnu nestřílej. Aha. Nope, nebudou střílet dolů. No. Tím to rozkážu. Tak taky ne. A jo, počkat. Dobrý. Dobrý, já se začal dít. Tak, tady mi samozřejmě tyhle ty může dostatečně potlačili, aby začali zdrhat. No, tady už je totálně vytlačil z té pevnosti. No, to je prostě ten důvod, proč já v těch předchozích bitvách jsem si takovýmhle frontálním útokům vyhýbal, protože prostě mám milišu, jako jo, to, a na to fakt není dobrá. Ale. Tak. Dobrý. Tady ale docela funguje, tady docela jsme krásně postříleli. Ale jako když už jako tolik těch vojáků na té hradbě až nestříle, tak to něco jako dělá, no. No ne, že ne, ale... Tak je pošlu co nejblíž, a to mají co nejlepší přesnost. Tak a jinak jo, si stoupneme s tou jízdou, ať obsazujeme tu pevnost. Tak jejich morálka určitě upadat. Došlo, že by se tady měli starat o svůj týl. Tak, pevnost je zabírána. Tak vy, lezete hore. Krása. Nevím, po čem střílí tyhle. A proč je najednou 53? Že oni se střílejí v rámci té své skupiny. Okej. Je, tady po nás střílí. Ježišmarja, ty vole, ty se tady někde od někde vrátili, to se nevšel. A tak to ještě, že mě střílejí po veliteli, ježiši. Boha, rozstřílejte je tady těma dílama už. Skoro job done. Tak, hold fire. Tak, konec bitvy. Heroické vítězství. Pobili jsme to.
No, tak to byl teda jako velký masakr. Opravdu velký, tyjo. Přišel jsem o téměř půlku armády. Ale Varšava je naše. Dokonce jsme porazili i tady tu jejich druhou armádu, co tady byla vedle toho města. Takže naprosto nádherný výsledek. Tady ale bude revolta. Revolta, kterou... No, teďka tady to nemůžu opravit, protože to stojí 5000 skoro. Takže to budu muset nechat až do příštího tahu. Nicméně, teďka já tady přece jenom asi se pokusím těma Prusama uzavřít mír. Protože a jelikož mám prostě problémy jinde. Oni tady sice už mají jenom dvě města zase, ale no. Já tady nemám dost zdrojů na to, aby jsem si tu válku s nima mohl dál tady jako vydržovat. Takže request peace, trade agreement. Aha, tak samozřejmě Prusové nechtěj. Žádný překvapení. No, nevadí. No a moje zraky se budou upínat zde. A potom samozřejmě na to Dánsko. Takže milí diváci, pro tohle video je to všechno. Můžete mi zase zanechat v komentářové sekci nějaký feedback, co bych mohl příště zlepšit, udělat. No a já se na vás teda budu těšit u další tvorby zde na CGS. Zatím se mějte dobře a zdarec.